Zdarec lidi, já vás zdravím a vítám vás u mého prvního dílu ze hry Euro Truck Simulator 2. Můj kamion můžete vidět zde, je to Iveco Stralis, má najeto něco přes 7000 km a 7000 km. Moje peníze jsou 32 790. Zisk za 7 dní mám 106 000. Tady vidíte, pěkný. Takže my se zbydíme na nějaký zakázky, nabídka nákladu. Teď máme my, Německa. No, do Německa nejedu, nevadí. Takže jdeme odsaď. Sem. A za 10 000, to je pěkný. Ne, to ne. Divný. Já myslím, že si něco navezeme už teď. Podíváme se. No. Podíváme se. Já mám ještě starou verzi. Tak. Lagy ne, hlavně to ne. Zhýbat už. OK. Takže my asi jdeme do nabídky nákladů teda a jo. Takže dvě. To bude tady ta. Nastavit GPS navigaci. Startujeme náš kamion, zařadím jedničku. Jo. Ještě ale nejdřív si půjdeme náš kamion opravit. Já se podívám, kde je tady opravna. Opravna tady je. Jo, tady. Takže tady. Jo, takže takhle. Takhle. Jsem to nejde odsud. Jdeme zařadit. Já vím, že jsem měl. Jsem nezařadil, to já jsem šašek. Ach jo. Takže kde, někde tady je garáž, závolná. Pěkný. Pravna stát 10 000. A podíváme se ještě nějaké vylepšení. Tady něco není. Na od 6 000. Jo, to jsem kupoval. 14, 12, o 12 000, nový motor. 900, 500. Tak to berám, tady to. Kašík. Tak paráda. Opravdu natáčů. Tak. Máme lepší motor. Měli mít. A jedeme tam, kam jsem chtěl. To stíhám. Paráda. Paráda. Co kolik to nejvíc pojede. Ale. Už je taky šašek.
Tak jo, tak co, už to jde. No, dosti. Aha, já jsem odsaď odjížděl, no pěkný. Takže co povezeme? Za 15 hodin. Očekává nás sobota, pátek. 30, tak sobota 8. Grimsby. Počkejte chvilku. Dobře, jsem tu. Takže kolik, teda co povezeme? Tlaková nádrž. 22 tun. To už to tam. Pak tě máme tlaková nádrž. Toč to. Kdo ví, jestli budou nový kola. To, tak. A můžeme jet. Jo, zapneme si obrysový světla. No. Jo, 14 hodin jako jistou plavbou vesně. Jsem na to zakoukal, cože, 14 hodin. No, trochu si pozradíme. Trochu. No, není dobrý.
teď to ještě bude teďka svědovat. No jo, krásně mi jede kamion. No. Možná teďka budou videa z Eurotraku. Bude vždycky tak jedno video týdně. Uvidím. Jak jsem říkal v live streamu, ta škola trochu mi teďka zase jde. Takže by to mohlo být skvělý. Ale neříkám to jako úplně, že bych prostě jakoby nemohl udělat nějakou kravinu. Jak jsem říkal taky v live streamu, pokud jste viděl někdo můj live stream, bez hlédnutí a pokud jste tady někdo viděl, tak jsem vám říkal, že už zítra by mi měla přijít hra na Xbox 360. Byla by to Driver San Francisco. Driver San Francisco. Vyzkouším ji, bude paráda, funguje. Já si myslím, že teďka budou videa z Eurotraku, nebo z toho hodlám si koupit zase nový kamion. Tak, teďka mi to krásně pojede. Buď Scania, tady co to jede vedle nás. No, co jede vedle nás, buď Scania, anebo DAFA XF. Buď, anebo nevím ještě, co bych si mohl koupit za kamion, anebo Volvo ještě. Volvo, ty se mi taky líbily. Já si myslím, že to bude určitě, to vyhraje DAF nebo Volvo, nevím, ale možná prodám Iveco a koupím si buď, anebo ještě Renaulta, Volvo, co tam je DAF, Scania, Iveco, no nevím, prostě uvidím, co se mi bude chtít koupit. Když tak, jakoby se rozhodnu, když tak byste mi hodně pomohli, kdybyste mi napsali do komentářů, co byste mi poradili za kamion, co zase jako byste mi neporadili za kamion, co byste byli hodný. No, to nevadí. Jsme teďka narazili do auta, poškození jedno, to je pěkný, nevadí. Takže byste byli teda hodní, byste mi to napsali, již proč to bliká. Bylo by to paráda. Takže mi když tak napište, co byste mi doporučili za kamion. Já mám teďka DAFA Australis, jak můžete vidět, krásný to kamion, velký to kamion. Ne, já jsem si dokoupil ještě tu střechu tam.
Myslím, že bych si tam mohl, buď bych tady ten prodal, anebo bych si vydělal na novej. Nevím, uvidím, jak se mi bude chtít. S tím prodáním asi nepřemýšlím, když už jsem ho takhle vymodil. Myslím si, že tady to je pěkný kamion. Ale ten DAF, jak jsem koukal na Kaspyho livestream, tak ten DAF, já nevím, no. Prostě mně se líbí víc ten DAF než Iveco. Já jsem udělal, když jsem kupoval Iveco, tak jsem udělal hroznou chybu, že jsem se ještě nepodíval na DAFa. Já jsem původně chtěl DAFa, ale nějak mi na to nevyšly penízky. 50, co tady má, no? 30, no, paráda. Tak ty jsi asi dobrý šašek. Ten s tím autobusem. Jo. To lidi občas jako překvapujou, jo. Oni, tyjo, mají jezdit to bezpečně a tyjo, vletějí tam kamionu. Kdybych to nedobrzdil, tak si myslím, že chudák autobus. A chudák taky ano, tomu autobusu by se nic samozřejmě nestalo, ale v reálu by to už bylo horší. No, já tady kecám, měl bych radši řadit, ale to nevadí, tak já nevím, no. Říkám, mně se ty prčic už zase jsem vzal v obrubách. Se rovnou pinčou, to ne, dobrý. Joj. Tak si to koupíme. Tak jo. Tady si rozsvítíme světýlka. No, tady to se zatočilo. No, to je pěkný. Ne, dálkovky ne, ve městě ne. Se dálkový světla nepoužívají. Takže to tady. A tudy od tady přesně na tadyto místě, akorát v druhém pruhu mi to minule chcíplo. Naboural jsem asi 3 auta a už to nejelo. Svítí nám benzín, paráda. Na kolik to mám ještě kilometrů, benzín zbývá paliva na 237 a 90 km, to je pěkný. To tady vždycky výjížděj, tyjo, bezohledně, a mě to mrtě štve, tyjo. Tak, někde na blízký stanici natankujem.
Tak jo. Už si to valíme, už jenom hodinku a 13 minut. 75 kilometrů. Jež bych taky mohl jet tady tím 100. Už jenom 50. Jej. Tady ta odbočka mě vždycky štve, já nevidím, tyjo. Ráda. No jo, krásně to troubí. Do kopečka 95, paráda. Krásně, to jsme to vyjeli. Tak budeme tam za 45 kilometrů. To je hodně tunelů, to je pěkný. A bum. Tak. To je PZka vepředu, to se mi líbí. Jsem se ještě chtěla jako víc ozdobit, ale už mi nezbyly penízky. Ale jako určitě hodlám, jako až zase bude nový vylepšení, tak určitě zase hodlám si ten kamion vylepšit. Že se mě je parádně, je to takový, je takový útulný, krásný. A za 20 kilometrů jsme tam. Jo, aha, překročení rychlosti. Paráda. Tudy. Do prčic. Kam čumím? Tyjo, zrovna u konce. A já to napálím do svodidla. Nebo do nějakého toho zábradlí.
Já tam nebudu couvat. Vynikající 10 000, paráda. 277, proč? Takže máme 25 000. A dám si další nabídku zakázek. My jsme zde. 3 a to je za 9 000. No. Nejlepší je za 9 000. Co? Bagdad, co ještě mě na vás. Cože takovou dálku? To kilometrů. No, tak to asi ne. Těžký či nadměrný náklad, standardní. Sexy. Ne. Nějakou úrovnější. Za 5 000. Za 5 000 takovou dálku, co? Tady už. Ne. No. Počkejte. Takže tímto bych ukončil dnešní let's play na hru Euro Truck Simulator 2. Já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Uvidíme se u dalšího videa. Lajkujte, sdílejte, komentujte a napište mi prosím na ten kamion, který byste mi doporučili. Takže já vám děkuji za zhlédnutí a u dalšího videa. Čus.